Pernek je vesnice, část města Horní Planá v okrese Český Krumlov. První písemná zmínka o vesnici pochází z roku 1440. Pernek patřil do obvodu římskokatolické farnosti Želnava, po jejím zrušení patří do obvodu římskokatolické farnosti Volary. V červnu 1931 obec postihl rozsáhlý požár. V roce 1938 byl Pernek v důsledku uzavření Mnichovské dohody přičleněn k Německé říši. Po druhé světové válce došlo k vysídlení Němců z Československa a většina německého obyvatelstva byla odsunuta. Americká armáda měla v Perneku polní nemocnici a muniční sklad, kde roku 1945 zde při výbuchu munice tragicky zahynulo 10 lidí a 21 lidí bylo zraněno. Od roku 1995 je v Perneku vesnická památková zóna. Od poloviny 19. století do roku 1975 byl Pernek samostatnou obcí. Od roku 1976 je částí města Horní Planá. Osady Maňava a Pihlov zanikly, staly se součástí Horní Plané. Děkujeme všem našim věrným odběratelům. Budeme rádi za veškerou vaší podporu, sdílení či nový odběr. Nostalgie historie v pohledu.